Lidi, vy moc dobře víte, že já mám rád hrozně moc puzzle hry. A zvláště, když ty puzzle hry mají úplně totálně nějaký příběh, tak je to o to lepší. Přesně o tohoto se dneska bude jednat. A co je hlavní, dneska se stanu e-sport hráčkou. Čus, jsem se Šmelíka a dneska u Šmelíku zase další puzzle hry na mobil. Lidi, ne, nepřeslechli jste se před chviličkou. Opravdu jsem řekl, že se stanu e-sport hráčkou. Protože já budu hrát dneska za tuhle tu holku já budu dneska ovládat, budu řešit její život, protože ta holka prej se chce stát e-sport hráčkou. A prostě v jejím životě se dějou tak prapodivní prostě věci, který budeme muset prostě nějak jakože řešit. Vždycky budeme muset pomoct z nějaký určitý situace a nebo prostě nějaký v něčem jiným pomoct. Rozumíme si, prostě bude to další puzzle hra, ve který vždycky co budeme muset udělat, aby se to správně hezky udělalo. No, možná to říkám prostě blbě, ale snad jsme si rozuměli, ne? Tak či tak, ale pokud se vám tato hra bude líbit, doufám, že když tak hodíte like, protože tato hra vypadá velmi dobře, mně se hrozně líbí ta animace té hry a snad to bude dobrý. Takže tam hoď ten like, pokud se ti toto video bude líbit a se to vrhnout. A dáme prvá play, teď koukám, že dole se mi furt neustále ukazují právě jako nějaký možnosti, nějaký kapitoly, je to tady opravdu hodně, ale zároveň teda u některých se mi ukazují i VIPčka, jo. Takže na to jsem celkem docela dost zvědavý, jestli se k tomu taky to potom nějak dostaneme nebo ne, nebo jestli budu muset zapnout data, aby jsme prostě koukli na reklamu. Pro vás to asi radši udělám, že jo? A takže tak začneme tím, že dáme play a pojďme se do toho vrhnout. Takže začínáme tím, že jsme tady teda krásně u nějakého výtahu. OK, sakra. Takže ona teďko říká, že sakra, ten můj šéf je tady, takže musíme šéfa vymazat. Což je docela jako divný, ne že ne? Že vezmete gumu a prostě vymažete vašeho šéfa z práce? What the fuck? Ono fakt fungovalo. Co? OK, tak ne že ne, ale to by mě třeba vůbec jako nenapadlo, že by vůbec něco takovýhle mohlo vůbec fungovat. Pojďme samozřejmě pokračovat dál. Samozřejmě tady budeme i sbírat peníze, za ty peníze budeme potom nakupovat nějaký věci právě na ten e-sport. Jinak teď trošičku jako nechápu, ale co se tady sakra děje, že je 9.31 a ona že jakože chce peníze nebo co, že to a já mám něco vymazat? O počkej, jo, že... Já už to chápu. Ona se nepřevlíkla do práce. Ona na to úplně totálně zapomněla, takže musíme teda udělat jako nějaký ten její look. Ano, a už je krásně připravena právě jako do práce a najednou jakože se stala manažerkou, jo. Nebo vám tam něco říkala, že kež bych mohla být jako manažerkou nebo něco takového. No, to je asi jedno, že jo. Prostě hele, úspěšní jsme byli a to je na tom asi jako nejdůležitější. Takže pojďme pokračovat dál. Takže co tady máme teď to? Takže co tady máme tentokrát? Něco ona, že vidí... Počkej, nebo je to nějaký její přítel, kámo. A viděla jsem někoho, jak se líbá. A nebudu to radši říkat nikomu, jo. Já takhle. Takže ona vidí někoho, koho asi zná. Ale jakože asi to není její přítel, takže to je zatím v pohodě, jo. Takže jenom klikneme na dveře, aby jsme zavřeli dveře. Aby o tom teda někdo nevěděl. Aby měli soukromí, jo. Co si budeme, to je to nejlepší, co můžete udělat. A koukám, že se nám teďko odemkla nějaká nová kapitola, takže tohoto, co jsme tady teďko měli, tak to byla celá jedna velká kapitola. Jakože tři v ní nějaký určitý věci, což ne, že ne, a bylo to fakt jako docela málo. No, hele, uvidíme. Tak či tak, teďko se nám odemkla teda nová věc a už se to tady hned začíná, takže počkej. My girlfriend... Wow. OK. To není moc dobrý, I need to change my clothes. OK, dobře, takže ona má jít na rande a jak si otevřela dveře už svému asi týpkovi, se kterým půjde na rande, tak jemu otevřela dveře, ale vlastně není ještě připravená do hajzlu. Holko, tak proč jsi na sebe něco nevzala? Takže my máme teda jít teďko teda nakreslit nějaký šaty? Ježiši Kriste, počkej, takže takhle teda nakreslím nějaký šaty, aby se neřeklo. Proč jsem jí kreslil šaty? Když ve finále má na sobě úplně něco jiného. Tak to jsem teda ne, že ne, ale fakt jako moc nepochopil. No dobře, hele, pojďme pokračovat dál. Získal jsem aspoň nějaký peníze, je. Yeah. To si až legraci, ne? Já jsem si měl legraci, že ty seš na rande se mnou a koukáš po jiných holkách? Lidi, zvlášť kluci, tohle to nikdy nedělejte, pokud budete na rande. Tohle nikdy nedělejte. Protože je to úplně totálně, úplně... Na hlavu, když jste s někým na rande, takže byste koukali po někom jiným, VTF, tak prostě na to rande, ne? No nic, pojďme samozřejmě tady tu holku teda asi nějak... To jako vážně. No, snažil jsem se jí teda nějak jako vymazat a VTF, kámo, co to vám tady má? Ona má místo prsou melouny. Wow. Takže nemá žádný prsa. Wow.
to je fakt super, no. Takže jsme jako vyřešili to tak, že vlastně jako ve finále ona je prostě hrozný fake, tak jako, že už si ji najednou on nevšímá, no, to je fakt úžasný. No, jo, a nebo najednou, že prostě jo, hej, omlouvám se ti. A jakože za to, že se mi omlouváš, tak jakože dostávám jako ještě zároveň teda kytku, jo, to je fakt skvělý, ale... Já to vidím spíš na to, že asi na tebe hodím tyhle ty hezký včeličky, protože neměl se nic mět, jako je to tvoje chyba, kámo, prostě zaplatíš za to, jednoduše. Paráda, takže vlastně další kapitolu máme jakoby za sebou a máme tady úplně totálně novou kapitolu, kde asi nejspíš konečně budu hrát e-sport, nebo já nevím, vidíte sami, že tady live epizod, nevím. To se bude dít, to fakt jako ráně nevím. Čož to na to? Co je špatně s mojí židlí? Jo, jasně, no počkej, někdo ulomil jakože tohleto opěradlo. Můžete mi vysvětlit, proč někdo ulomil opěradlo? Tak počkej, tak nakreslíme nějaký nový opěradlo, jo. To by mohlo stačit? Ne. Počkej, tak jako co mám tady jako nakreslit? Počkej, to by mě jako zajímalo, počkej, tak... Ha? OK, tak dobrý, dal jsem to, něco jsem tam nakreslil a je to hotový. A pozor, teďko tady jsem jako odemklal jako novej outfit, což je celkem jakože zajímavý, ale ne, ten outfit se mi sám o sobě nelíbí, ani za reklamu si ho fakt brát nebudu. Pojďme v tom případě teda pokračovat dál, já jsem osobně zvědavý, co tady bude dál s naší krásnou e-sportovou kariérou, i když mi teda spíš přijde, jako kdyby ona teda spíš byla jako youtuberka nebo streamerka, jo, to ne, že by byla e-sportová. A počkej, a co teďko mám jako v reálně udělat, jako to mám jako, počkej, move object, jo, granát. Okej, okay. Prostě jsem hodil granát jako já za ní. Wow, co mi takhle pomohl, wow. Pojďme teda pokračovat dál a je, počkej, co to tady máme? Nějaký Bob prej mě chce vyzvat na challenge. Okej, okay. Tak why not, přijmeme challenge a to je všechno, jo. Ne, počkej, for real. To je jako všechno? To je jako nic víc, jako jsem nemusel dělat. Já jsem čekal, jako, že tady bude jako ta challenge, nebo... Počkej, ona ta challenge možná bude... Jo, ona je až teď. Takže fakt, že to je normálně stream, kámo. To je fakt stream? Počkej, a co mám teda jako udělat? Who is this? Počkej, o co, že to bude chlap? Ne, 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 lidi, ne, ne. On to je fakt chlap. To si se mi dělal, no, proč se asi jmenuje Bob, že jo? Logicky. No protože to je chlap. Ježíši Kriste. Chlap se takhle tady vydává prostě, no, no. Velmi zajímavé teda, no. Tak kvůli vám jsem si teda teď kouknul na tři reklamy a odemknul jsem si další tři příběhy lidi, jo. Protože to jsem říkal, hele, why not, jo. Prostě, takže jsem si otevřel Who is Cover? Nevím, co tam samozřejmě znamená. Pak jsem si odemknul, že Protect Yourself a ještě Summer Activities. Tyhle ty tři kapitoly bychom si ještě dneska na ně podívali a uvidíme, co tady vlastně jako ve finále jako bude. Jinak ale koukám, už tady mám ještě, že Room a já si můžu odemknout, když tak potom nějaký věci, ale to můžu všechno za reklamu, to je docela zajímavý, no. Ale tak to když tak možná asi bude nějak potom později. No a pojďme se mrknout na tuhletu novou kapitolu, na to jsem fakt jako osobně zvědavej. Takže, co se to tady teďko reálně děje? OK, click something, já můžu kliknout teda samozřejmě na mobil, jo, prostě evidentně... OK. Nějaký Tom nám spamuje úplně totálně, nevím proč nám sakra spamuje. Evidentně asi po nás něco chce. Takže mu mám teda otevřít dveře, jo, jenže problém je, že tady teda evidentně máme úplně totálně jako šílený bordel. Takže musíme trošku uklidit, ještě tady samozřejmě ty plavky, dobrý, máme uklizeno, je to úplně v pohodě. No a co se bude dít teď? Počkej, je, hele, už je tady. Oh, look at your face, no jako je pravda, že náš obličej je teda vážně fakt jako divnej, je kdyby ty, já nevím, přišlo, kdyby bylo jak 80, no to je jedno. Nicméně my musíme samozřejmě vyčistit její ksicht. A už je to všechno v pohodě, už jsem v pohodě, je to v cajku. A o čem to mluvíš? No, no, samozřejmě, o čem může mluvit, když o ničem už neví. A sakra, vážně se mi odemknul teďko tenhle ten outfit? To si se mě děláš legraci, ne? Bohužel teda se mi neodemknul úplně, protože já ho musím odemknout za reklamu. Což já v tu chvíli reklamu dát nemůžu, protože mám zase vypnutý data, aby se reklamy tady neukazovaly. No, takže je to úplně totálně na hlavu. No, takže ne, děkuju. Ten outfit bohužel mít nebudu. Pojďme teda pokračovat dál a teďko teda evidentně máme nějaký mankatý randíčko asi teda jako u nás doma. Což why not? A to se sakra děje vedle v té místnosti. Kámo, tam je týpek nějakej. Čumí, jako vážně. Prostě vedle soused si prostě zpívá. A ona to přišla a najednou jakože, no, no, je to fakt divný, teda to, ale dobře. Hlavní je, že už nespívá.
Sorry, bylo to fakt otravný. Pojďme pokračovat dál v příběhu. Ještě stále máme jeden ten samý příběh a tady máme evidentně asi nějaký hororový příběh, nějaký hororový film a ona se celkem bojí, takže musíme něco vyřešit. Draw a line. Já teďko osobně teda nevím, co mám teda jako udělat. Vůbec nevím. Oh, takhle, jako já jsem sám ze sebe udělal jakože ducha a on je najednou úplně totálně jako vystrašený, hej, tak to bylo velmi dobré. Tak se ještě tak by the way můžeme podívat právě na nějaký ty outfity, což je docela zajímavý. Teď mám teda, koukám, že receive tomorrow, teda ten si můžu získat teda asi jako další den, nebo já nevím. Nicméně, tady mám takovýhle outfit, ten je docela hezký, to vypadá velmi dobře. To je taková noční košile, pak je tady teda samozřejmě outfit v tom, že jsme se teda zrovna vykoupali. A OK, streamerka je asi jako nejlepší, co si budem. Ale co tady máme dál? Jasně, tady máme takovýhle hezký outfit jako na nový čínský rok. To je taky velmi pěkný, to se mi taky líbí. Co tady ještě máme dál? Jasně, takovýhle hezký šaty. Hele, jako vypadá to velmi dobře, ale my budeme pokračovat dál v příběhu, protože já jsem fakt zvědavý, co tady bude mít dál. Takže, ona jde tentokrát teda evidentně asi jako do nějakého baru, ale koukám, že teda ta cedule je trošičku jako nějak jako, no, blbá. Evidentně to jako vypadalo, že to fakt jako nefunguje. Hlavní je, že to funguje, jo, to je jenom jako, že bar je otevřený, tak to je hlavní. Pojďme pokračovat teda dovnitř a koukám, že tady máme ženskou právě v těch šatech, co jsme právě před chviličkou viděli. Takže asi si musíme na sebe dát nějaký jako věci? Nebo počkej, klikni na tohleto. Oh! Oh! Velmi pěkně! A už máme krásně i dobrý outfit, takže super. A ženská nemá na sebe vůbec nic? Ideál. Dobrý, ale evidentně tady máme nějakýho vožralu, takže to je docela hodně špatný. Takže vožralo, ty běž pryč, ti říkám, jo? Počkej, nebo počkej. Co mám vymazat? Jo, počkej, tohleto? Jo. What? Jo, jakože, ty mě nemůžeš vidět? Já tě nemůžu vidět? Tak jdeme pryč. What? A evidentně jsem se rozhodla, že teda jdu pryč. A je, ale počkej, můžeš mi zakrýt, že prostě je třikrát jeden ten samý chlap. Vůbec nevím, co mám teďka udělat, třeba jako... Vážně jsem je takhle přetvořil právě v nějakýho psa. Wow. Pojďme pokračovat do další kapitoly. Summer activities. Prostě tady máme krásnou pláž. A evidentně asi musíme jí udělat nějaký plavky, nebo já nevím, jako, nebo možná by to chtěl nějaký slunečník. Počkej. Jo, přesně. O tom teďku jsem mluvil. Zajímavý, že je stále teda tohoto namalovaný, to je velmi zajímavý. No jak už jsme teda pod slunečníkem, tak samozřejmě stále nám je i vedro, protože prostě je horko. No a musíme si dát na sebe teda pořádný nějaký plavečky. Teda ne, že ne, ty jsou docela dost odvážní, teda se přiznám. A tak, hele. Jestli je za ně ráda, tak to je hlavní, jo. To je hlavní, já jí toho brát nebudu. A samozřejmě mám teď nějakého i týpka, který... Já na ní oči, no. Prostě normálka, no. Já se nedivím, když je takováhle odhalená. Pojďme pokračovat ale dál. Samozřejmě máme tady teda evidentně... Oh, počkej, ona má úplně jedny a ty samý plavky. A ona teďko zrovna teďko říkala, že ta naše holka, že prej... Jak to, že v nich má tak velký prsa? Já mám, když to vždycky mám říkat ve videu, prostě to je tak divný. OK, ale my máme evidentně... Vážně. Vážně jsme zjistili, že místo toho má prostě melouny, nebo melouny, pomeranče. Já už se v těch hrách fakt jako ničemu nedivím. No, takže jo, evidentně je spokojená, že má prostě za svou na větší prsa. Ježíšmarja bože, než ne, ale fakt tyhle ty hry poslední dobou bývají tak nadržený, tak sexistický, to je šílený, ale o tom už jsem mluvil i v minulých videích, jako na Féra, tyhle ty hry... Já nechápu, že to prostě jenom dávají furt na Google Play, no to je šílený. Pojďme pokračovat teda dál. Ano, takže ona je teda naštvaná, tak evidentně jí chce asi jako dostat aspoň v tom volejbale. Nicméně, bum, počkej. Počkej, já přemýšlím, jako kde přesně to mám jako kliknout.
OK, no evidentně tohoto je konec zase z tohohle story, takhle krásně na pláži. A máme tady další příběh, že jako nějaká tajná láska, jo, ale to dneska dělat nebudem, protože jako to je zase za reklamu, to abych musel zase odemykat, což teď si můžete všim, že těch storyček je tady opravdu hodně. Takže pokud máte zájem, abych natočil pokračování z tohohle v filozofkách příběhu, tak hoďte like, jak jsem říkal, a uvidíme se ještě tak někdy příště u dalšího pokračování. I když, ne že ne, ale je to fakt strašná kravina ta hra. Je to fakt hrozná kravina. Ale uvidíme se však někdy příště a zatím čus.